A teď takhle ukazuje, ukazuje takhle dědovi. On ti to bude dávat a ty to ukazuj. Jo. No teda tohle to je nebezpečný, koukej. No, můžeš to a pojď se pohat tady na tenhle, hele, ukáž. Rozbal ho. Pojď rozbal ho. Počkej. Ne, musí... jenom ukáž. Jenom takhle, koukej. On si to rozbalí potom. Koukej, to si rozbalíš potom. Vidíš? Ne, hele, on tam má i to. Tam ještě jedný jsi měla, to jsem ti koupil. Počkej. Ty se tam nechala. To už jsem je schoval. Már, tady máš něco, pojď se podívat, vítej to. Tam jde. Koukej, tady má. Tady má, hele, flipy. Spider-mana. No, čavičku. Hele, podívej tu, jaký máš flipy, hele. Spider-man. Patričku. Spider-mana má. Ale vy ho zdržujete.